Dobrý den, jmenuji se Štěpán Bartezal a dnes bych vás velmi rád pozval na konferenci, která se koná k výročí založení Československa v Beskydech 8. 9. listopadu a kde mám tu čest vystoupit s přednáškou na téma kerní web a jeho jako středobod HR marketingu, kde se vám pokusím přinést ty největší trendy z oblasti toho, jak ti nejlepší hráči na světě pracují s kerním webem, jak vám také může pomoci v rámci digitalizace, automatizace v náboru. A nejenom to, věřím, že tato akce bude neopakovatelná, protože slovenský HR.com je tím pověstný. A věřím, že to spojení Česka a Slovenska, českých a slovenských speakerů právě v Beskydech 8. 9. listopadu bude skutečně neopakovatelnou akcí. Takže ještě teď máte možnost se přihlásit na hr.com.sk, kde si můžete rezervovat lístky. Budu se těšit, na viděnou.